A ten problém je v tom, že se moje ubytovna bourá. Už nás bůrali dvě patra, zbývá poslední patro. Jakže on tam bydlí a mezi tím demolujou koulí ty vrchní patra, nebo co? Naposledy jsem vlastně mluvil s Brunslajzlem před více jak týdnem. Ne s Brunslajzlem, s Brunslajzlem. Bylo to, když byl u Kazmova trezoru, okay? Bylo to, když byl u toho trezoru, kde já jsem přišel na stream, zeptal jsem se, čau Honzo, můžu tady koukat s tebou? On řekl, že jo. Koukali jsme v podstatě na celou dobu, co tam Brunslajz live streamoval u Kazmy, ukončení soutěže, zavření trezoru a vlastně jakoby ověření toho, že to funguje a blablabla. Bla, bla. Kde Brunslajz zařval to nahlas a Kazma se otočil, že jo. A řekl, to tady není pro vás, to si točíme na Instagram. Nahlas! Nekřiče, to není pro vás, to je to video. Ty vole, pane bože! A pak se ještě Brunslaj se zeptal, když tam stál ve frontě a ptal se, jestli streamuje a Brunslaj řekl, jo, je tady 270 lidí nebo něco takového. A Kazma se jenom zasmál a to bylo celý. A od té doby Brunslaj se streamoval a já jsem jakoby, hele jo, já jsem si nevšiml, že streamuje, nebo takhle, viděl jsem, že nestreamuje, to jsem si jako všiml, ale na Instagramu ho nesleduju, neviděl jsem žádný TikToky jeho, neviděl jsem žádný storyčka, žádný posty, nic a neviděl jsem vlastně, co se děje. Včera, bylo to už víc jak týden snad, mi tady někdo napsal do chatu, podívej se, co je u Brunslíka v chatu. A já říkám, what the fuck? A teď otevřu jeho chat a jediná věc, která se objevila u Jana Brunslíka v chatu, byla zpráva od jednoho z jeho těch moderátorů. To bylo včera 4. října ve 20:51 večer. A tam napsal moderátor, dnešním dnem Jan Brunslík ukončil vysílání na Twitchi, děkujeme za sledování. A já jsem si říkal, ok, kámo, to je nějaký jako divný, protože hele jo, to, že Brunslaj skončil už 450krát, je normálka. Ale tentokrát to bylo takový jiný, víš, protože on vždycky napíše, přijde do chatu a řekne, končím, už nechci streamovat. A nechává lidi, aby hlasovali na Instagramu, jestli má stream, a víš, taky jako hrozně dramatický odchody. Jenomže on tady v chatu nebyl, na storyčka nic nenapsal, žádný post nepřidal, žádný TikToky nevznikly. A jsem si říkal, kámo, to je nějaký divný. A chtěl jsem mu dneska napsat, co se teda s Brunslajzem děje. Říkám, ale Honzo, co ti je? Jenomže těsně předtím, než jsem šel streamovat, tak Brunslajz zapnul stream, zapnul ho na 7 minut. Ne, sorry, 9 minut. Já jsem na tom streamu nebyl, nejsou tam klipy a není tam záznam, takže nevím, co se tam dělo. Takže teď live reakce, first feel. Klasický, kola. Kola nebo braníček. Krásný den. Ahoj ti diváci a divačky. Bohužel se na vás musím obrátit s problémem. A ten problém je v tom, že se moje ubytovna bourá. Co? Doslova bourá. Výsledkem tohoto bourání je, že 15. ledna 2024 mi bude ukončena smlouva na bydlení. Okay. A já už tuhle dobu hledám nový prostor pro bydlení. Zdravíčko. Kámo, když si vezmeš, v jakém bytě on bydlel za těch 9 000, to je jako ty vole, no. Není to milá informace. A teď už nevím, kde se budu moct zabydlet. OK. A je to pěkně na prd. Doslova. Už jsem si myslel, že jsem našel místo, kde budu spokojený. A jak se zdá, tento sen byl zase přerušen někým, co já nemůžu ovlivnit. Něčím. Už nás bůrali dvě patra, zbývá poslední patro a to první. Jakože on tam bydlí a mezi tím demolujou koulí ty vrchní patra, nebo co? To snad ne, vole. Já se nechci smát, jo, protože, kámo, ta situace je hrozná, ale co? jak to myslí? Nemyslel jako, že vystěhovali ty lidi nebo něco? Jak jako zbourali vrchní patra, jako Brunslajz tam spí v tom jedno káká se sprchou a jako nad ním prostě odnáší dělníci tašky ze střechy, nebo já to nechápu. Jak to funguje? Okej, dobře, tak posloucháme dál.
každý den tady probíhá demoliční činnost a chtějí místo ubytovny tady udělat nějaký obchod. Aha. No upřímně, když jsem viděl, v jakém stavu ty byty jsou, tak mě to asi moc nepřekvapuje, jako jo. Bourají interiér a nechávají nosnou stavbu. Jo, ok. Takže demolujou prostě vnitřek, no. Takže nevím, jak se k tomu mám jako postavit. Já bych vás chtěl požádat, pokud máte nějaké volné triko ve velikosti XL, to byste ho mohli věnovat. Nějaký trička dochází. Čet, než někdo udělá ten vtip, tak nemám v XL nic. Jo, bych chtěl jenom říct, nemám jedinou věc v XL. A nemám ani v XXL a ani vyšší, jo? Moje největší velikost je L, jo? Než mi to řeknete, nemáš XL, protože to nefitneš. Jo, nemám XL, ani XXL, ani XXXXXL, mám jenom L. Nejspíš budu muset asi prodat GoPro kameru a další vybavení. Abych měl na kouci. K tomu budu mít tu insolvenci v prosinci. Takže s penězma na tom budu hůz a hůz. Je to škoda. Krásný večer přeji Hajsetlaska. Prostě někdo, prostě pan domácí se rozhodl, že už nebude dělat pronájem a že radši tady bude mít nějaký obchody. No, no, my jsme dostali život. Výpověď 15. lednu. Chci to řešit teďko dřív, ob těch 3 měsíce, necelý, který zbývají, aby najednou se nestalo to, že budu úplně venku. No a to no. Musíš najít, no. Kapitál na to, jak si nemám už. OK. Tady je důkazní materiál, kde se bourá. Jo, děkuji za pochvalu. To jsem mu zrovna věřil, ani jsem na ti nepochyboval teďka. No, jo, ale... to není bohužel urbex. Kéž by byl. Urbex. Kéž bych se tomu mohl zasmát. Jo, ha, ha, ha. Tak nás bourají vrky patro, spodní patro, teda přízemí. Prozkoumávačky z TV Twix. Ale to první patro nám nenechají. Bohužel. Asi tak. Trápí mě to už několik dní, co to vím. A chtěl jsem se o to s váma divákama podělit. Bohužel nevím, jak z této situace ven. Hele, víš co, na druhou stranu Brunsajs nevěděl ani jak ze jako situace životní, že je zadlužený. Nakonec to dopadlo nějak s insolvencí, já si myslím, že i tady to nějak dopadne. Myslím si, že to nějak vymyslí. Já nevím, jak teda jsou na tom byty v Praze, jo, ale... A uvidíme. Půjde na loď? No, to tam asi budou řešit, to jsem viděl, že se řešilo v chatu, ale nevím. Ona taky dostala výpověď. Všichni jsme dostali z toho patra výpověď. Jo, silný můžu být. Ale co je moc, to už je moc. To už se po 8. stěhuju. Za poslední 3 roky. To znám. To znám. Asi tak jako. Máte někdo návrh? No, jsem zvědavý, co mu poradí. No, tady jsem zase poškrábaný od post... Ani nevím, jestli to od radiatoru, jak jsem v noci aktivní. Mě může aspoň těšit to, že zatím... mám práci. Už je dělat džigola. To jsem čekal, že tohle tady padle. Já už na to nemám věk, abych dělat džigola. Já už jsem na to starý. Vám, že to poslouchá Petr, který je doslova o 2 roky mladší. No, odvolat se není proti čemu. Když města Praha rozhodlo, že se to zbourá. Kolik mu je, jak starý? 37? Že tam bude něco jiného. Ale pana Hajse to už neřeším. Co zas já?
Když jsem tam byl naposled, tak jsme byli úplně v klidu, co jsem proved? TVTF? Může za to, že to bouraj? Co? Akorát mi zamrzel, že všechno mi vybral a má na to monetizaci a já z té akce mám žlutý dolar. Kámo, doslova. Jsem tam přišel, zeptal jsem se ho, jestli to můžu streamovat. On řekl, že ano. Jasně, ale Jonzo. Let's go. Ale proč mi možnost to vidět přímým přenosu? Let's to go. A to, že Honza není schopný to video udělat tak, aby mu na to nedali žlutý dolar, že mu tam hrajou písíčky, nebo tam říká zprostý věci, není moje chyba přece. A dva hlíze. No. Občas si říkám, že to bylo asi zbytečné to natočit, ale mám aspoň hezkou památku. Na poslední Kazmu den. Všiml jsem si, že pan Kazma má na profilu, že se bude něco dít. S kartičkama. Bude no. Tak nevím, mám schovaný dvě karty. Tak třeba to vyjde. Lukáši, piš si Brunclíka. Můžeš mi dát jenom půlku výhry, já půlku nechám jemu. Jo, 11 mega. Hele, že to je on. Napiš si jeho jako výherce. Já se půlky vzdám. Jo, stačí mi jenom jedna karta, teda výherní. Jednu dej Honzovi, jednu mě. Za tento měsíc je 0 korun. To sedí tady. To sedí tady dole. Krás. Tak... Čet. Přidal jsem nový alert s Brunclíkem. Opravdu, přidal jsem nový alert s Brunclíkem. Jmenuje se Top Dono, kdyby ho někdo chtěl využít, ok? Jenom to říkám, jo? A je zní dost podobně jako tady to. Tak si to, Honzičku, užívej. Co? No, já nevím, co by k tomu... Co? Za tento měsíc je 0 korun. To sedí tady. Proč ukazuje na mě? Proč ukazuje na mě? Tak si to, Honzičku, užívej. No, já nevím, co by k tomu už mohl dál říci. Asi už jenom poslední větu. Aha. Bylo to hezké. A bylo toho dost. To bylo na starém streamu, ale ne na tom posledním. No nic, já se nebyl vyšilovat. Přič co? Pan Hajset se tě ale ptal, jestli může být a restreamoval to, ty jsi mu to povolil. Asi už jenom poslední větu. No nic, já se nebyl vyšilovat. To bylo na starém streamu, ale ne na tom posledním. Ne, to bylo na tom... Doslova to v tom videu je i slyšet, jak jsem se ho na to ptal. Jasně, ale Jonzo. Bože můj. No nic, já se nebyl vyšilovat. Nemá to smysl, že jo? Prohrál jsem to. A jde se hledat dál, že jo? Bude se to hezky hledat veřejně na streamu. Ještě ne, do 15. ledna ještě nejsem bezdomovec. Ale už se... There is nothing we can do, ne asi. Brunsla si doslova Sisyphus prostě. Tlačí ty dluhy takhle před sebou do toho kopce. To blíží. Nevím, jak se tomu moje šéfova bude tvářit. Až jí pošlu tento záznam, tak snad mě za to nevyhodí. Krásný den. Proč by vás za to vyhodila? A divačky, přeju vám úspěšné studium a hlavně úspěšný nadcházející víkend. Okay. Mám pro vás velmi špatnou zprávu. To mě, který bydlím, se bourá. Oficiální vystěhování je 15. ledna 2024 a hledám na je to pro mě velice nepříjemná situace a obávám se, jestli ji zvládnu. Dobrý den. Nevím, jak se mám zachovat.
protože co jsem procházel jiné ubytovny, jsou mnohem dražší, než ty, ve kterých jsem byl. A k tomu máme ještě od prosince insolvenci ve výši 9,5 tisíce každý měsíc. Život je zlý. Možná, že to je příležitost tomu, abych našel něco lepšího, než teďko jsem. Proč zůstává v Praze, kde to je drahý? Protože on tam pracuje, že jo? On tam má tu práci. Uvidíme, jak to půjde. Vidím Praze. Děkuji za pozbuzení. Nechci vás tím dlouze zatěžovat. To je jenom krátké oznámení dnešního dne. Já vám přeju, abyste se měli líp než já. Krásný den. Ahoj. Hele, on tam psal nějaký ten jeho moderátor, že prej jako tady z tomu taky posílali lidi, víš, že může jít jako do nějakého společného bydlení nebo na ubytovnu, ale že nemůže kvůli tomu, že nahlas chrápe a že by to tam nikdo nezvládl. Což tomu jako věřím, jo. To jsem slyšel. Že já se schválně podívám, jo, na S-Reality. Podíváme se schválně, jestli tam jsou nějaký byty v Praze, jo. Jedna KK za 20 tisíc. Kolik platí teď? Nějakých 9. Ale víš co, on už teď to má jako těžký splácet. Že mu k tomu přidají tu insolvenci a tam má platit kolik? 9, 10? Měsíčně. A dohromady ne, už to máš velký náklady, no. Nechápu, proč je v Praze, on tam je jenom kvůli té práci, no, ale asi by pro něj bylo lepší, kdyby jako šel dělat někam jinam, no. S tím Brunslajzem jsem jako hodně zvědavý, co bude dělat, ty vole. Jako přeju mu hodně štěstí, o to nejde. To jako vůbec nevím, co teď jako chce dělat, no. Jako já si myslím, že jít na nějakou tu loď, jako teď to zní, že si to dělám prdel, jo, ale jít na nějakou tu loď je možná fakt ta správná cesta. Nevím, co jinak chceš jako dělat, víš. Jako jaký on má reálně možnosti? Dvě práce taky, no a víš co, on dělá i noční, on je přejetej potom. Chrápe celý den. Přeju hodně štěstí, no, Brunslajzovi. Co dělal, když jsi na lodi? Bydlel tam. To byla Prime Brunslík éra. A druhá Prime éra byla ten první sabaton. Tady ten rok. To bylo skvělý, když mu tam posílali celou noc ten klaxon. Zacpaný ušek při nějakým náletu, ty vole. Což já si teda myslím, že jako jeho největší problém není to, že by nenašel nájem třeba 10 tisíc, víš, nebo něco takového, to on by asi něco našel, ale problém je, že za prvýho do toho bytu musí vzít, jo, prostě u většiny bytů se dělá nějaký, víš co, řízení, prostě výběr, pokud tam je víc zájemců. A druhá věc je to, že on musí zaplatit na začátku prostě vratnou kauci, nějakou provizi pravděpodobně, pokud tam je realitka. A prostě to máš najednou hrozně moc peněz, jo? Když se vezme, že budeš mít třeba 10 tisíc, budeš mít nájem, tak může mít kauci, víš co, třeba dalších 20, bude mít nějakou provizi, blablabla, to je hodně peněz najednou, že jo. Všude nemusí, ne, neříkám, že všude, ale jako často to tak je, že jo. Blablabla, jo. Měl bys mu chudákovi pomoct. No ale jak mu pomoct? Jo, tím spíš, když já se říkám, ty vole, je mi ho líto, on mě za 2 minuty začne tam, vole, linčovat, co se mu zase provedl, když to není pravda, že jo. A co kdyby šel bydlet k tobě, stejně bydlíš sám, aspoň by si měl s kým hrát šachy. Prostě če, představte si, že bych si navzal novýho spolubydlícího a místo Verči by se vždycky otevřel dveře Brunslice. Přišel by sem. Content House v Liberci. Já si myslím, že Brunsa nedopadne dobře. Hloupě ojebává lidi, když už se mu naskytne nějaká částka, tak si koupí kravinu. Takhle se těch dluhů nezbaví. Já jsem téhož dopadu na dluh a nejsem tak blbej. Když jsem věděl, že to nedávám, tak jsem si dodal firmu a skrze ně požádal o osobní bankrot a do budoucna insolvenci. Věděl jsem ale, že nastupuji do práce, kdy vydělávám 30k plus a budu to zvládat. Pustíme si mňuzičku, ole! Kdyby neutrácel za novej mobil a další blbosti a místo toho našetřil, tak by na tom taky mohl být líp. Ano. 6 měsíců mě brali 8,5 tisíce, furt jsem měl měsíc co do huby a platit nájem, internet a pot. No ale víš co, on jde do insolvence teďka. Jo, on jde teďka do insolvence, zařídil si to, konečně mu to soud schválil a od prosince ji začíná splácet, jo, což já mu přeju, protože se konečně z toho třeba vyškrábe, jo. Jenom doufám, že to nedopadne tak, že to třeba za 3 roky opravdu splatí a potom udělá nějaký totální hovno a zadluží se znovu, protože mě by to vůbec nepřekvapilo. Jo, ale jinak samozřejmě to, co říkají všichni ostatní s tím, že jako kdyby se kupoval sračky, no tak
to jako to ví, no. To jako to všichni vědějí tady to. Všichni to vědějí, všichni mu to říkali a nedá si úplně říct, že by si z toho něco vzal, no. Co si budem. Za co má dluhy? Hele, na to už říkal 15 různých verzí, já upřímně nevím a reálně to je jedno. Prostě dluží věřitelům nějaký, že jo, půjčil si nějaký prachy, že pro nějakýho kamaráda nebo co. Já nevím. Čus, čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!